Tak, vítejte zpátky u Battle Brothers. Jo, je noc. Tak já to ještě zakempím. A tady dnes by měla být nějaká legendární část zbroje, což mimochodem potřebuji pro tady můj quest. Potom už mi nejspíš bude scházet jenom štít. Night Dawn. Jsme v bažině. Nevíme proti komu. Jsme nepříjemně v bažině. Proti 19 něčemu. Jsme hodně v bažině. Tady se ani nehnu. Super, díky Medralfe. Předpokládejme, že tady jsou... Tohle to vypadá velmi podobně, jako jsme už jednou viděli, že tam byli nemrtváci a zároveň 4 opičáci. To by mohlo být ono, ne? Že ze začátku byli 4 opičáci, který byli rychlí. Tak to bude hrozně pomalý. No vlastně. Takže tady dnes moji lučišníci si musí zahrát na totální kulomety. Tady budou třeba 3 kola, jenom budu jenom čekat. Myslím si, že tam, že v této hře je něco takového, jako že nemrtví nemají fatigue. Neboli tím, že oni ke mně dojdou, tak nebudou mít žádný postih. Zatímco kdybych já šel k ním, tak to je nepříjemný. Budu jenom střílet? 72%, to rozhodně můžu. 55. I to je dobrý. 74. To je dobrý. Doufám, že nestane zase z mrtvých, aby to nebylo zbytečný útok. No a jen pojďte. Co tohle tu? Jsou ještě nějaký vzadu? Tak já čekám. Tyhle ty úplně přímo od entru. Lidi na blízko od entru, lučišníky od mezerníku, neboli lučišníkama ještě budu hrát v tomhle kole, ale jim na blízko vůbec ne, aby se mi už nenabízel. Jedna? A tady schovaný někde v křovíčku. Tyjo, takže by fakt měli fetík a už se nemůžou hnout, i to je možný. Ale obrněnej, bojím, druhej, To je taky ta lepší setírka, co? Já myslím, že nemrtví nemůžou být zraněný. Nemůžou utrpět zranění. To dává smysl. Stá z mrtvých. Wow. Geisti jsou to, co bylo rychlý. Tyjo, tak to může být hodně špatný. Já ty geisty musím zabít. Protože pokud na mě zahoukaj. Taktika je jasná, že jo? Já potřebuji střílet do něj. Protože tam je šance, že trefím geista. Stejně také tady nahoře. 55%, 28%, tak jdeme. Taktika nevyšla. Spustíme to znovu. 40. Taktika nevyšla. Tyjo, tak tohle to možná bude problém, tohle to možná nedám. Vypadá to, že tyhle ty fakt nemají... Tyhle ty se pohledy už jíba jenom o jedno políčko. Že nejspíš měli fatigue a už ho nemají. Že už nemají energii. Což by částečně mohlo být dobře, to by mohlo znamenat, že můžou zautočit jenom jednou takovou. Ale pořád ty geisty můžou být problém. Protože já nemám standardu. Pokud tohle ten boj nedám, tak se můžu loadnout a... se standardu stoloadnu. Ten může střílet, to tady dám. Takovou geist, já doufám, že nebudu houkat. Tak
Kaž jste tady, to je dobrý vědět. Schovali prvý ti oba, jo? A tenhle ten už prchá? Tenhle ten může zatroubit. Což ve vzdálenosti 4 a min 1, 2, 3, 4, to znamená, že tohleto nahoře to ani nezachrání. Já můžu jít sem a píchnout, já nemůžu jít tam, protože nebudu mít dost ty bláho, protože to stojí 4 APčka. To je Brutus. Pět procent, tak jdem to zkusit. Že nikdy se mi nepovedl Geista zabít. Střelbu. Asi to pořád nebudu zkoušet. Tyjo, Geisti v bažině? Legendární zbroje. Tamhle ten můj prchá. Na normálním povrchu by to bylo úplně totálně easy. Ale jsem mu zlepšil moráka sama od sebe. To bylo dobrý. Kdo bude mít větší iniciativu, když já se pohnu? Von nebo já? Já jsem se měl pohnout. Ještě budeš hrát? Káru, ne? Tady je ten Geist, jo? Tyjo, tady je jeden, tady je druhý. Ten má ptáka, tenhle ten má ptáka, takže ten když udělá ptáka v příštím kole, tak já budu moct útočit i na ty, co jsou takhle skrytý. Tak můžu vypustit psa, který ho vidí. Vidí? Proč mi ho neukazuje, když ho ten pes vidí? Jestliže se mi podaří zabít ty Geisty, tak je to podle mě easy peasy s prstem v nose. Se nemůže pohnout, asi. Co jsem se měl pohnout, ty pojď, tak ty jsem dobrý. Je absolutně kritický, abych zabil ty Geisty. Tohle, tak si pojďme trošku. Pojď, zabij ho. Myslím, že už jsem udělal, že jsem povedl, aby... Kraví, jeden prchá prostě. Pes prchá, ten jedno. Tenhle ten částečně prchá. Ty blaho, dva prchají, dva ze tří. A tady je ta chyba, co jsem udělal v minulém kole. Tady já jsem totiž měl popojit do toho půlička, abych teďko mohl bodnout, což teďko nemůžu. Což je průšvih. Protože já nejsem schopný zabít oba. A jestliže tyhle ty dva začnou utíkat, tak ten Geist je rozseká na padrť. Moje jediná šance je trefit lučišníkama, co? Aha. Myslím, že tak. Čekej, takže lučišníci. Moje jediná šance, já musím tohle toho nahoře zabít. Podle mě mám největší šance, když... Hele, tam tomu už došly střele. Když jakoby minu do něj a trefím se do nich. Tak, ty ho zabij. Ne. Ty jo, ještě jak je v té bažně, to bude teda strašně dlouho, i když to prohraju. Zabít. To by šlo. A. Je mi úplně jedno, všechno je mi jedno, jestli můžu, potřebuji zabít Geisty. Potom už to nějak půjde. Ale tak, zabij Geista. To je super. To je dobrý. Teďko pojď nahoru.
prostě jsou jenom návnada. Dva gajsti mrtví. A jich furt hodně těch nepřátel. Ale to půjde. Mimochodem, tenhle ten týpek s oštěpem. Že jsem to neudělal, já jsem blbec, již já jsem takovej debil. Já jsem takový debil před tenhle ten týpek. Místo toho, aby se odsud pohnul sem nebo nějakou takovou věc jsem udělal, tak jsem mohl zatroubit, což by lidem v okruhu 4 zlepšilo morálku. Neboli těm s tím dvěma by zlepšilo morálku. Dostali by se na řadu a tohle bych zabil. Ježiš, to byla chyba. To byla chyba. Tak, vidíme Geista. To samozřejmě bylo umyslně, aby v příštím kole na němu zautočit. Tenhle ten na něj taky v příštím kole půjde. Ty tam nedojdeš ani omylem, ty pojď sem. Tam taky, ty se ani nemůžeš pohnout teďko. Okej, někdo stává z mrtvých. Ty krávo. Takže ty zatrub. Super, tohle jsem měl udělat předtím. A všem třem jsem zlepšil morálku. Nemáš střelivo. Máš střelivo. Headhunter. Ty jsi taky headhunter? Cože, kde jsi to sebral? Kde to sebral? Kdyby to měl normálně, tak to má někde tady. Jo, to je headhunter totiž. Perk headhunter, jasně. Takže. Taktika ne, ta už nemůže být taková. No, neboli teďka už stream jakž takž normálně, takže třeba takhle. Sakra, ty zabij. Jo, netrefil jsem se. Sekera. Ty nemůžeš. Netrefil jsem se, sakra. Nemáš střelivo. Máš střelivo, střílej do. Nej. Trefil jsem se. Typek s nožíkem M1. Nejnebezpečnější je teďko tohleto. Já vám řekl, co musím udělat. Já musím přijít sem. Tím mi zbyde 5 APček, to je na jeden útok. A ještě navíc ten mě blokuje zone of control. To může být hodně velký problém. Nemáš střelivo. Vidíme, jak to půjde. Pes je jenom návnad. Krumpáčem, jo. Já fakt potřebuji, aby tenhle nešel sem, to by byl mega průšvih. Já nevím, jak zabiju toho horního geista. A hlavně ten mi může zabít tohleto úplně v pohodě. Je takhle, on to bude tomu mohl zlepšit morálku, teoreticky. To se někam zdrhá, tak ten umřel, byl v zónu v kontrolu. Ty, zabij ho. Dobrý. Ty, pojď sem. To je fakt těžký v té bažně. Ty, zničit jednoho. Jediný štěstí je, že nemám dost čeho, asi fatigu, že jsem asi vyfatigovaný. Protože kdybych měl dost, tak a třeba bych od něj odešel čtyřikrát, tak by mě mohl zabít. Protože Geist ignoruje armor. Což je problém, úplně meta mega problém. Fakt si myslím, že tam nahoře nedám. Což je na prd, jo. Protože celý boj budu muset loadovat, protože v této fázi už si nikoho nenechám umřít. A už je tam trochu. Ještě je možná šance, že když, když umře, podle mě, když umře někdo tady nahoře, tak je šance, že se těm věcem zlepší morálka. Bych řekl, že tak nějak to funguje. Úplně tyhle dva. Tyhle ty nahoře jsou plně v pytli. Myslím, že tenhle ten je mrtvý. A to bohužel bude znamenat, že... Zatrubit. Jsem zlepšil morálku, takže zkusím zabít třeba jeho. To je sice
To je sice trošku dobrý, 55%. To ani nepočítám s tím, že je možný, že se narodí třeba 8 těch Wither Gangrů, no? Hele, někdo. A nemůžu nevystřelit přes fetík. A další. Jako všichni útočí proti vínci. Ty jsou úplně nepodstatný, ty zombíci. Jediný, o co jde, je, že tenhle ten mu, jestli uteče a dostane přes držku, tak jsem prostě prohrál s tou loadou. A nemůžu s tím nic dělat. Teďka je to 15 minut. To je jako když hrajete arénu v Hearthstoneu a prostě proti přístavě a víte, že nemáte šanci. To je na prd. Jdu přes hlavu. Naštěstí... A no, tak to ještě je šance. Tenhle ten s obouruční sekerou, pokud tenhle ten ho nezgeistuje. Což je taky možný, že se stane. Nemůže nic, ty. Nemůžeš nic, ty. Můžeš jednou vystřelit. Proč mi to nezlepšilo morálku? Geist. To je dobrý. Takže tady na nikoho nemůžeš střílet, že jo? To je blbý. Ty můžeš rýpout tyhle nikdy. To je blbý. Tak, a tohle to je nejdůležitější věc celé hry. Teďko musím zabít. Jo, já mu dám adrenalin, takže v příštím kole bude začínat jako první šet před geistem. Totální záchrana. Nepodařilo se mi ho zabít. Hele. Ten je totálně má v pytli fetík. Úplně v pytli. Teď si to nějak pořešej, potřebuji jít směrem nahoru. To je bažina hrozná. Za jednoho, za druhýho, za třetího. Pojďte tak nějak nahoru, třeba to půjde. Taky nemají fetík. Ty bláho. Problém s bažina. Jeden geist a všechno je v pohodě. Jo, takhle, ještě teď mohl umřít tím geistem. Tohle to by možná mohlo být pořád, ale já teď můžu střílet. Třeba nedostřem nahoru. Protože to je prostě daleko. Tak já tam střelím. Jsem trefil. Ty v pohodě. Ty v příštím kole musíš zničit. Ty už nemůžeš. Ty můžeš střílet. Pojď. Netrefil se. Nějaký užívají zmrtvý, dva. Tak, to je nejdůležitější věc úplně ze všeho. Ježíš, on ten geist, já ho nevidím! Já ho nevidím, protože tam u něj nejsem, do prčit sakra. Já jsem si to vůbec neuvědomil. Do prčit, to sprchají všichni. Tak jedna pozitivní věc je ta, že nejsem na kontakt s geistem. To znamená, že mě nemůže zabít tím, že od něj uteču. Jak zabít geista v bažině? Ale nesmysl. Všichni mají tak nulový fetík. To asi nepůjde, že jo? Pojď nahoru. A poté, co tam dojdeš, tak nějak trošku blíž, tak zatroubíš. On se může hýbat se jeden hex za kolo. Ale postupně ubejvaj. Tak, půjde.
Jo, takhle, oni se budou snažit jít pryč a ještě dostanou přes držku od kopí, co? Do štěpu. To dost fetit problém. Jenom 5 protivníků. To vyšlo. To vyšlo. Ty nemůžeš střílet. Ty nemůžeš nahoru. Ty nemůžeš nikdo nic. Jeden, druhý. Cože, teď tam je můj, ne? Že tam je můj panáček? Neodeslal tam mýho panáčka? Tady jsme furt špatnou. Ne, tak ne, to byl protivnický panáček. Jsem si říkal, že jak má helmu, že to byl spoluhráč. Katastrofální fetik. Dokážu zatroubit? 1, 2, 3, 4. To znamená, že tam problém ještě o jeden čtvrtý. Já navíc na to nemám fetik. Takže budu ještě dvě kola potom muset čekat. A to kdo ví, jestli oni neutečou mezi tím. Jak mě rozsekal jeden geist? Já doufám, že se po nějaký době už přestanou rodit. Už jsou jenom dva, jenom tady. Takže všichni nahoru pojďte. Co? Proč je tam zpátky? Jo, jo, tomu se zlepšá morálka. Furt sice se může hýbat jenom v poličko za kolo. Tak už se ne. Co je to, to další kolo nebo ne? Ne, vypadá to, že to je jenom konec z toho minulého. Zajímavý, že si ten geist nechal své houkání až na konec. Dobrý, už se, no, rodí se jich míň a míň, tak to je v pohodě. Tadyhle to se nějak vyřešej. A ten je trošku zničený, jak to? Jo, takhle, já podle mě zasáhnul ten geist tady dole předtím. Ale vy střelci, pojďte sem. Tohle jde. Ty, podle mě, ty bys teoreticky mohl zatroubit. 1, 2, 3, 4. No ještě o jedna vejš a potom to bude trvat dvě kola. Podle mě, než zregeneru dostate. A tyhle útoky na dvojitou vzdálenosti budou podle dobrý. Já takhle postavím týpka, jak to bude, týpka s kosou, týpka s oštěpem a někdo zprava k němu přijde, abychom ho viděli. To by v tom byl čert, abychom ho pak netrefili. Tak jako takovýhle nepříjemnosti kvůli legendární zbroji, já si klidně podstoupím. Lapál je. Dobrý. To je dobrý. Takže pojď blíž. Ty. Jsi ještě nezlepšil, to furt chceš zdrhnout. To zdrháš. Já jsem si říct standardu. Tak samozřejmě jsem nemohl vědět. Ale asi jsem to mohl tušit, že to budou nemrtváci. Tak všichni takhle nahoru. Všichni nahoru. Nikdo nemůžete nahoru. To je zajímavý, jak čeká vždycky na začátku. Zajímavý. Proč nemůžu střílet, jakože vím, že tam je. Tak ty pojď sem. Ty pojď takhle. A mimochodem teď už se nikdo nerodí. Ty pojď sem.
To nechci úplně přehnat. Dobrý, pojď sem. To furt není dobrý. A tady úplně v pytli. Šel jenom na něj, to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. Ty nemůžeš, ty bys chtěl zatroubit, nemůžeš. Protože se spohnu. No a vy všichni pojďte nahoru. Protože už jste šli nahoru, takže začátek nový okolo, ale už to dám. Když jenom jeden nepřítel, zase dva nepřátelé. Troubí. Dá tohle to co nejblíž. Takže kdo je na řadě? Ty. Sem, ty. Jo, já vím ještě, co bych mohl udělat. Já teoreticky můžu postavit sem týpka s obouručákem. Já můžu vyvolat psa. Takže já seknu do něj. Je mrtvej, to je pozitivní. Ale stále nebudu vyvolávat psa a rozhodně se nebudu přibližovat. To by bylo kolování se smrtí. No, a počkám tady. Nebo ne? To je totiž dost důležitý, aby tenhle ten byl taky na tuhle dvojitou vzdálenost. Třeba zprava udělám, aby byly ty obyvatelé. Učišníci, vy tady taky můžete být. Schválně, jestli nakonec... No právě. A ty bys... Ty taky půjdeš zprava a tady zleva bude... Tady bude jeden. Tady bude kopí, tady bude kosa. A takhle zprava to budete objevovat. Jeden se bojí, ještě sekera samozřejmě, druhý se bojí, jsou úplně v pytli. Dobrý, tenhle se z toho zpamatoval trošku. Čišník. To ještě jít sem. To je fakt legrace, jako teďko budu 10 minut trávit tím, než se pohnu bažinou. Nemůže nic udělat, pokud to nepodělám. Tenhle už nebude moc útočit. Půjdeš sem, takže tohle to je tvoje cílová pozice. Ty. Půjdeš někam doprava, ty budeš jít sem, takže čekej. Ty půjdeš sem. Ty půjdeš sem. Ty. Ty budeš jít doprava. Takže čekej, ty pojď. Sem. Ty, taky doprava. Ten se nespamatoval, ten je úplně zoufalý. A no, ty jak kam prchaj. Ty už se nedostaneš do hry nikdy. Ty tam zůstaneš. Ty pojď doprava. Ty budeš jít sem, kurník, proč nemůžeš? Ten hráš po tobě. Sakra. Já takhle. Takže tohle by to ještě chtěl dát takhle vejš. Naštěstí už to na mě moc nefunguje. Tak, v příštím kole tyhle ty dva můžou útočit. Nemůžu tam zaútočit, ne? Ty nic. No. Já bych to chtěl udělat tak, že tenhle ten půjde sem, tenhle ten ještě půjde teďko takhle nahoru, strávím tohle kolo. Ty už tady máš definitivní polohu. Ty pojď sem. A v příštím kole to bude tak, že ten půjde sem, ten půjde sem. Doufejme, že oba budou moct ještě zaútočit, tím si nejsem jistý. Asi ne, podle fatigu, ale možná uvidíme. A tyhle ty dva do něj budou moct bodnout. Takový je plán. No, střelci asi nic. To nic. To nic.
To nic. Až v příštím kole nastartujeme plán. Tak, v tomhle kole bude plán. What? Takovej masivní útok. Tenhle ten je confident. Tyhle ty můžou útočit. A jdu na to. Jo, udělám to ještě jinak. Ty pojď sem, vypust psa. Může totiž taky zabít. Ha, ha, ha. Tak to jsem mohl udělat už dávno. Baldur. Loot. Oh, jak to, že jenom 233, to je úplně na nic. To prčí. Ale jo, tak to bude určitě lepší pro ty lidi, co mám vzadu, ne? Tam mám podle mě nějakou 215, která má dokonce možná větší fetik. No a každopádně mi to splnilo ten quest, jo, to bylo dlouhý boj. Hned uložit. Hned uložit, safe. Brutální boj. Pěkně. No, 233. Ty máš 230. Tak tomu dáme jemu. Pěkně. Ty máš 230. Vy jste co? Vy jste 210 a fetík máte 26. Jsi 30. No, to je ten. Plná. To je dobrý. To je hodně dobrý. A Baldur navíc vyleveloval. Za to, jak jsi zdrhal svou dobu. 102. Perk 1. Takže, co pak nemáš? To máš. Nemáš Headhunter, což nepotřebuju s Flailem. Můžeme mu dát Crippling Strike, že budu zraňovat víc. Můžeme mu dát Shield Mastery, protože jestli někdo skutečně nikdy nebude používat dvouruční zbraň, je týpek, co má flail. Má něco rozumnějšího? Asi ne. Pustě, safe. Já tam mám to uložený ten. Tak podíváme se ještě na předměty, jestli můžu něco opravovat, co neopravuju. To jsou jenom bordely, tohle to jsou ty lepší sekirky. Bordely. Dost dobrý, kolik budu potřebovat tohle? 38 tu. No takže půjdeme zpátky do Steinhausenu. A začnem plnit zase nějaký další questy. Hustě, legendární armor, hustě. Hospody dobrý, ty. A máme quest, tak první věc, armorer. Nic, protože, už to není vyradovaný. Jídlo beru. Střelivo, jedna koupen. První je tohle. Obtain Elder Scroll Exposed Masgrave. Elder Stone, Elder Scroll. Co to druhý? Travel to Tritonwacht in the south helped in the siege. Drahý, prej. Tak, ukažte, kde je Tritonwacht. Tady, OK, to beru. Help in the siege. 19 tů. Expose Masgrave, je to ono, jasně. Tohle by byl ten druhý quest. To je hrozně moc takhle věcí, co jste vysponovalo postupně. 11 tů. No hlavní je... Norborg Company, hele. Tritonwacht siege. Takže já se schválně podívám, jak jsme na tom s opravováním věcí. Tenhle se ještě healuje. A no, to je v pohodě. Jak pak se dá pomoct se siegem? Kennel, relations. Jak pak se dá... nic se děje. Sir Donatus. Jsou v pohodě. Katapult.
Jo. Takže daj nám rozkaz, až bude čas zaútočit na Treitenwach. Maintain the siege. Asi se může stát, že tady na nás přijdou ze spodu nějaký prediti. Zrychlíme. A vypadá to, že už. Pořád máme čekat. Okay. Že by to bylo míru milovný, jsme za to 5500. To se mi moc nezdá, hele. Podíváme se, jak vypadá zbytek mapy. Tohle je furt naše. Tady jsou furt ze spodu. Všichni už jsou nepřátelský, už je Dornen. Kennel. Ten kennel chci. Obrovskou spotřebu psů. Už se nic neděje, nuda. Tady je fakt divný, jak se nic neděje. Myslím, že to je špatně. Prostě nic nedělám. Mám to na dvojnásobnou rychlost mimochodem. Můžu zakempit? Už mám všechno opravený. Pomalu mi dochází jídlo. Proč mi neřekli, jak dlouhá bude síč? No tak. Intercept anyone trying to break through. Nikdo. To je podle tím, jak hraju na to beginnera, tak je tohle trapně jednoduchý. No, tohle to už jsme... Ale, ne, jsou undeadi, jděte do prčic. Guys, armored Wiedergangers, necromancers, to mi jedno. No, to bude výprava odsud. V zásadě totéž už jsme si vyzkoušeli z druhé strany. Bylo to v téhle hře? To podle mě bylo, když jsem hrál já tu svoji první hru na beginnera. Tak sice late game krize byla jiná, ale stejně jsem tam měl někdy za úkol pomoct někomu. Ale to bylo pomoc proti siege, kterou dělají ogři, orkové. Jako to je fakt nuda, mi prostě dojde jídlo teďko. Co to je za blbost? Provisions per day. Uvidíme no. Jako jestli bude ráno a furt tady nic nebude, tak... Jako co to je za blbost? 39 za den. Ha? Ne, to byl undead. Až budu mít 39, tak se vydám nahoru. Že by ty undeadi tady dělali na plechu? Se nás nemůžou otočit undeadi, ne? Ach jo, jdeme už tady na uzenu pro jídlo. To bude zase prostě... A? Co? Počkat. Co se stalo? Proč já jsem to nepřečet? Možná, že tím... Možná, že tím, že jsem odešel, tak jsem to zrušil. 21 undeadů? Se zbláznili? To asi tohle ty věci budu muset vyřešit. Zajímavý, že undeadi chodí takhle přes den. Jo. Takže informace asi je, že siege trvá velmi dlouho. Není překvapení, že obléhání hradu trvá velmi dlouho. Tady už to začíná pořád se dávat dohromady. Takže nakoupit všechno jídlo, co tady mají, nemají moc, mají tady levný nářadí. To war camp, assist army, battle against house Gunbald. No, to bych si rád vzal, ale nejdřív si potřebuji koupit skutečně všechno jídlo, co tady v tom světě je. Tady jsme mám dost. Prostě, nevím, ať
budu mít 300 jídla, potom pomůžu s válkou. A je to problém, totiž jak nemůžu nakupovat ve všech městech. Ježiš, není večer, není ráno. Koupit dřevo, tak já koupím. Tohle to drahý maso, 189, to je asi ještě. Půjdu do Norimberku, do Skjelgardu a potom zpátky do Steinhausenu. Třeba tady mezi tím bude, což to potřebuji, legendární štít. Jo. Takže první věc, je to legendární štít, to je legendární helma, sakry. Sakryš, sakryš, 202, to je slabý. To je plátovka dráha. Zbraně. Nic zajímavého jídla. Hrozně drahý, hrozně drahý. Protože jenom tím, že mám peněz úplně absurdně moc, tak já všechno koupím. A já teďka půjdu na síč, půjdu do války. Takže Steinhausen. Jsem utratil 2000 za jídlo. Ještě navíc naprostá většina těch věcí jsou nějaký ty sušený masa, nevím, jestli sušený, nějaký ty medoviny a tak dále. Tady jsou nějaký stopy. Steinhausen Militia. Tak, ty do války, jedem, dostal jsem tisícovku. Haus Gunbad, mám jít sem? Do bažiny. Sir Hermann. Takže, co potřebujete, abychom udělali? No, no, no. Překvapení, říkají, že mají málo jídla. A že mužstvo je hladový. Northwest of here for some time. Byl jsem. Cože? Co to sakra je on? Northwest? List of things to do, the farmers themselves will oppose you, they know what's it. Cože? Takže já musím tyko zraidovat naší vlastní vesnici? The wheat fields, tady? Co to je za blbost? Ten šlechtic svoje vlastní městečko rabuje? Sověci, jo, sověci. Takže. Soflas, že? Let's get. Že to jídlo si vezmu. A ty farmáři se mnou chtějí undrkovat, převědět, že by to s nima nedopadlo dobře, tak nám to daj. OK, tak asi se musím vrátit do workcampu. Schválně se to jako v inventáři suplále. Nějaký speciální? Nemám. Je škoda. Tak, zase musíme čekat, jo. Já tak nesnáším tohle čekání. A tak zakempujeme a uvidíme. Je to úplná blbost. Proč bych já měl u počítače sedět minutu a nic nedělat? A nejde to zrychle ještě víc. To je blbost. Tohle to mi hodně nevyhovuje. Nic se děje. Takže mám jít za velitelem. Co říká?
Takže asi nějakým dezertérům teď vytahuje zuby, vytrhuje zuby. Na severovýchodě prej jsou. OK. Before you ask what to do. Takže pokud se mnou nepůjdu zpátky, tak já mám zabít. Tohle už jsme tady měli jednou dezertéry. Výborný. Zase to v nějaký oblasti kam nemůžu. Dezertéři 13. Já, takže musím s ním pokecat. No. Už úplně stejnou věc jsme měli, takže já stále nebudu číst. No, takže zase řeknu, máte jednoduché rozhodnutí, buď budete bojovat za vašeho pána, nebo teď umřete. Tady už není nic. No vydá, a přesvědčil jsem je. Tak to je znamenitý. Ty minulý se nepodařilo přesvědčit, ty minulý jsem zabil. To bylo 13. Wait, zase wait. No, ale je potřeba mít strašně moc jídla na tyhle ty války. Ale jsou na to 7000, to ne. Ale podle mě je fakt špatně, že tyhle ty mega questy zadává tady nějaká vesnička, která byla nedávno vyrabovaná. Tyhle ty podle mě váleční mega questy má zadávat buď hlavní město. Hopla, tyjo, Saxdorf je zase přemožený. Takže bude nás hodně. Wow! Zweihänders? To jsou dvourušníci. Že by skutečně v této hře byl dual wielding, few knights, jeden seržant, několik standard bearů, několik arbalastů, plethora fudnou, to je v pytli. To by zase jednou úplně mega nepřehledná hra. Teda, bojíš víc, kolik by bylo, 26? 28. Ukaž mi Zweihändera. Ty bláho. Swordmaster, ne, to je Zweihänder. Jo, takhle, to je jako, že možná, že to je obouruční zbraň, jo. Tohle to vypadá, že je obouruční zbraň, obouruční meč, obouruční meč, obouruční meč. Všichni tyhle, když se pořádně rozmáchnou, tak to bude v pytli. No to je seržant. No to je mercenary. Ten seržant, to je podle mě swordmaster, takže já můžu střílet. Mají arbalast? Kde mají arbalastry? Ty mají ještě v další řadě, jo. Takže já nemusím se svýma střelcema spěchat. Já si je pěkně nechám, ať se ke mně posunou. Teď už to trošku přehlednější díky mý zbroji a štítům, že už nejsou bílomodrý. 28. Zweihänder, ty král. Few Zweihänders. Jo, tyhle ty se fakt že obouruční meče. Jsem hned na co čekat, ne? Na tohle to prostě budu střílet. Jo, ale my máme nějaký arbalastry. Bohužel jdou po psích, kterým jsou úplně jedno. No jo, no jo, tohle to zničte. Všechny tyhle ty obouručáky musím sejmout. Seržant taky v pytli. To nebude jednoduchý. Tady ještě ten knight, jako tohleto. Ale tohle se může rozmáchnout. Počkat. Ne, počkat, tohle chci. Já to nemůžu, přebych si mu tohle, jo. Já jsem se netrfil. Ty, těch obručáků je tolik? 1, 2, 3, 4, 5. To všechno pět jich je. Dobře. Standard bear. Ještě tam někde je třetí řada ty arba astři. Proč mi dali do přední linie? Já nechci. Tady je jeden, ne, tady je. Pojďme. Nemá nic na hlavě, má jenom šátek.
do šatek. Hele, týpek z labutí na hlavě. Sir Herman. Ty krávy, jako tohle to bude takový problém. No a pěkně. Sejmi, proč dáváš shield wall? Teďko zase koukáme na film. Ne, já jsem ho mohl sejmout, teďko nemůžu. Do prčic, to je úplně nejhorší. Já na něj nebudu moc vystřelit. Jste zahráli výborně, panáčko, výborně. Znamenitě. A to se ještě pořád ty bilhukeři nerozešli. Tak, sejmi ho. Plá, morálka, no to jsem zapomněl, že můžu nějaký věci. Sem. Taky dementy. Hoplá, pes, to jsem se nevšiml. Myslím, že by to chtěl nějaký varování, když odcházím ze zónu v kontrolu. Pes umřel. Už je nás přesila, což je dobrý. To by mělo být hodně v pohodě. Ale oni mají... Ty některý jejich panášci, ty obouručníci jsou v pytli. Tohle to je prostě... Tenhle ten člověk je stejně vybavený jako já. Jako... Tenhle a tenhle jsou stejně vybavený. Nemluvě o tom, že tenhle ten může teďko tím obouručním mečem... mi zasáhnout oba dva tyhle ty. Ještě se pořád první kolo. Ještě se neodehráli všichni. Tak. Chci zabít jeho. Nejlíp to půjde takhle. Ty můžeš píchnout do něj. Jo, to bude možná nejlepší. Když půjdeš sem, tak můžeš píchnout do něj. Na druhou stranu do tebe budou moct i tenhle, i tenhle, i tenhle. Oh. Oh, dobře. Jak já už tady se nemůžu hýbat. Ty můžeš, takže jak to uděláme? Ty půjdeš sem. Nebo ještě jinak, ty můžeš rýpnout. Tak jo, půjdeme masivně do něj v příštím kole. Teďko rýpneme. Je skoro mrtvý, to je dobrý. Takový můj týpek s obou rupšákem. Sem třeba ho obklíčíme a podělá se. Jo, ty tam nemusíš, ty se nemusíš posouvat. Ty se nemůžeš posouvat. A ty můžeš omráčit. Ha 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 ha. Tak, týpek zkuší. Pořád chceme zasáhnout jeho. Kurník, ty se do něj nemůžeš, ježišmarja. Tohle to mi dává obří postih na uhejbnutí. Já se chci trefit do něj. Proč to nejde? Jo, hele, takhle, pozor, to je nový kolo totiž. Zabij ho. Velký morál boost, potom všichni do něj. Z těch morálců. Zatím je to pořád strašně nepřehledný. Je dobrý, že jich ubejvá. A je dobrý, že to není omráčený. A já prostě chci zabít jeho. Už několikrát jsem se trefil do něj a ne do něj. A. Prostě... No lepší než nic, že jako, to si nebudem si nic nalhávat. Tenhle ten... Koho zabil? Koho teďko trefil? To není můj. Důležitý, aby neumřel nikdo můj. Tak. Ty, na něj zoutuj. To bylo dobrý. Asi i vypust psa? Jakýho máš psa? Ten pes to nepřežije, ale to je jedno. To je tak velká bitva. To je ani obyčejný pes, takže ten nemá šanci rozhodně. Ty. Ty se rozhodně posuním dopředu. Tref třeba jeho. Bohužel to nevyšlo. Tak,
ty nejsi v žádném zone of control. Nicméně, když půjdu sem, tak na mě budou moct úplně všichni. Když půjdu sem, tak na mě nebude moct tenhle. Bude. Půjdu sem, jo, když půjdu sem, tak na mě nebude moct tenhle aspoň. Zkusíme to takhle. Což nekrvácí, když jsem ho trefil kopešem. Ha. Jak to? No, tohle to by bylo velmi dobrý sem a rýt. No. Navíc jsem je teďko overwhelmnu, což znamená tuším, že mají postih 10% ke trefě. Je to hodně nepřehledný. Hodně nepřehledný. To nebylo úplně dobrý. Já mám pocit, že tady pořád někdo je vevnitř, ale nejsem s tím jistý. Asi není to vzduchu nejde. Bude možná ona vyleze. Takže co? No, ty se z toho asi dostaň, tě. Ježišmarja. Dobrý, jenom ripostuje, že není útočit nebudu. Tohle toho budu potřebovat omráčit zase. No, zabij ho! Kurník. Vůbec nevím, co se děje. Takže ty můžeš za prvé omráčit, druhý omráčit, dva jsou omráčeny. Tak, teďko jsme my toho oboručáka zabili, respektive někdo, kdo nám pomáhá. Tak. Ty teďko čekej, protože my nejdřív potřebujeme, aby on se probudil. A aby potom já jsem ho znovu omráčil. Hej, tyjo, tady mi dal dobře do zbroje. Naštěstí není mu. No, ty se musíš přiblížit. Teďka si někoho vybereme, do koho bude třeba. Pěkně. Totiž tam je ta výhoda, že jak my jsme strašně dobře vyzbrojení, tak ta protivnická umělá inteligence si jako cíle vybírá ty, co jsou hůř vyzbrojení. Což jsou ty lidi, co nám pomáhají. Že do mě moc neuteče. Co byl mráčený, ty už nemůžeš nic dělat. Jasně, ty můžeš mráčen. Mráčen. A, my jde po lučišníkách. Tak co, Behookera? Behooker skoro mrtvý. Já se dostanu na řadu, tak si to pauznu. Doď teďko. Podívám se, kde co je. Takže. Týpek s obou ručákem omráčený. Týpek s obou ručákem omráčený. To je všechno. Týpci s Billhookem jsou celkem nepříjemný, ten je skoro mrtvý. Týpek se sekerou, dost nepříjemný. Jo takhle, to je jejich velitel totiž. A ten má dobrou zbroj, ten má 300 zbroj. A 300 helmu, toho budu chtít. To budu chtít upíchat. Takže zabíte. Bohužel jsem se netrefil. Tak, ty seš kdo? Nějaký seržant. Mrtvej. Ty seš... Taky mrtvej. Ty máš taky dobrou zbroj. Co? Ten má 250 zbroj a... 300 helmu. Já tam už prchá, to je dobrý. Já se pokusím je furt omračovat. Takže, ty jsem chtěl tebe, aby skrvácel. Jsi neschopný se trefit? Ten je mrtvý, to bylo důležitý. Tak, kdo je tady potom ještě skoro mrtvý? Ten. To jsem nechtěl, to jsem tebe. Já. Taky byl triple kill, že jo? Myslím, že jo. Tak, vypadá to, že tady už to moc není. Hopla, hopla, to je ten sod. On vypadá celou dobu, jakož tam není. Uf.
už jenom 14. Nevím, jestli mě vůbec někdo umřel, možná... Jo, ty já dokonce můžu takhle. Pěkně. Možná dva mi umřeli. Ne, jestli to bylo 28 na 28, něco takový. Jsem si říkal, že tam ještě chybí jeden člověk s tím oboručákem. Ty jo. Takže trefí ho. Ty jo, taky prchá, dobrý, pojď sem. Ty seš co? Ty seš mercenary bez čehokoliv, jo? Takže pojď do hlavy. Ještě jednou do hlavy. No tak. Takže tenhle teďko. Prchá, to je dobrý. Takže já si tady vběhnu doprava. Právě, abych jim zhoršil morálku. Tak, jako se nějako předtím. Teďko nic nedělej, ten se probudí. A v dalším tahu se pokusím omráčit. A on se zdrhá, umře, doufám. Nemůžeš, a ty omráč. Omráče, no. No, to je všecko. Jinak si odpočím. Já bych chtěl tohodle a tohodle z nich získat ty helmy. Jo. Můžu nejstřílet, 71% úplně čistě. Nebo takhle, taky dobrý, 31. Si půjdu tam nahoru, myslím, že tam nahoru trošičku větší zmatek, sakra. No tady do toho mího. Tak, sejmy. Yeah. Ty, sejmy. Yeah. Ne, ten utíkal. Střelec. Vyvěděj. Netrefil. Ha, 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 jakým srovnám morálku. Jsou věci. Pěkně. Dál nemůžeš nic, jo. Tenhle ten bacha na něj. Tenhle ten bacha na něj. What? Jo, jasně, to byl totiž ten Zweihänder, který se rozmáchnul. No proto. No, konečně tam ten krváci. No, dobře, jasně, nebudu mít slitování, prostě rozsekal. Tohle to dole toho bych pak chtěl nějak obklíčit, ale teď už to vypadá dobře. Ještě jaký můj kostřelec? Proto já ti dám zlepšovat morálku. Sir Hubert. Footman, to je... Takže Sir Hubert je jediný, do kterého můžu čistě. Už mám fatigue i na lučišníkách, suvěci. Takže jemu do hlavy. Normálně. Ještě jednou. A ten už není... Už nemá vaječku? Teda ne vaječku, nemá, je omračený, už je omračený. Vypadá to, že ta helma by z něj mohla vypadnout, trefujeme se mu do těla. Jo, ten měl tu šup... Počkej, který měl tu šupinu? Ten má tu šupinovou zbroj.
Takže zabije ho. Ježišmarja. Co to bylo? Tady ten je mrtvý. Sakra, jako jsem někoho odpinkl. Ty nic nemůžeš. Tak laďmeš na všechny. Střelec nic, ty nic. Tak, nový kola. Budem střílet. Myslím si, že budem střílet jenom na Rauberta. A je otázka, jestli já mu vůbec chci tu zbroj ničit, co? Tak, ten je mrtvý, to je dobrý. Ty, pojď taky. A takže já bych řekl, že teďka už se pokusím obklíčit tady Sera Huberta. Ideálně tímhle s tím týpkem s palcátem začnu. Kde jsem měl podělat. Asi hledaně ani nepíchej, ale pořád se bojím k němu přijít, protože by mi dal přes držku. Ještě pořád pět, jo. Tady nahoře jeden, no dobře, tak to tam nějak vyřeším. A tady vidím jednoho, dva, tři, čtyři a tam nahoře pátý, dobře. Tak to, tohle ten je skoro mrtvej, tenhle ten taky nějak bude, tohle to musím obklíčit. To mohlo fungovat. Ta šupinová zbroj stejně není dobrá, ne? Nebo jako je to 250, já přemýšlím, jestli mám v přední linii někoho. Kdo by to potřeboval? A to je dobrý, to je dobrý, už je skoro doklíčený. Tyhle ty dva nějak umřou, tohle ty doufám, že tyhle ty tři jsou schopni zvládnout jednoho týpka ze štítem nahoře. A hopla. Haha, odpinknul mi ho k týpkovi s lukem v ruce. To není dobrý, to není dobrý. Stihneš to mít? Stihneš, protože stojí čtyři. Lučišník už nebude hrát. Vyměním mu to, ale nebude hrát. Tak, ty budeš extrémně důležitý. Tak když budeš omračovat. Nebo možná omráčíš jednu. Asi úplně do lučišníka nešel, asi na to nemá fety. Ale to bylo, to mohlo být, to mohlo jako bolet hodně, ten mě podle mě mohl zabít. Jo, on má tu, ne, počkat, kdo má tu legendární díku? Týpek, co má cep, což je tenhle ten. Tak, ty máš. Jo, já vím co, já když ho takhle obklíčím, tak on mi napíš. Tohle to je úplně nejvíc fair, takhle to bylo předtím. Takže asi abych vás zase uvedl do děje. Minule, když jsem hrál, tak v poslední minutě, když už jsem měl obklíčenýho jednoho posledního týpka, kterýho jsem chtěl udíkovat, aby získal jeho věci, tak v té poslední minutě ta hra spadla. Takže to musím vrátit znovu. Tralala, tralala. Takže tady to vypadá, že nějaký Hedge Knight, prostě. Tady se někdo zkuší. Má někdo těžkou kuši? Nevidím. 27 proti 28, to je stejný počet, takže jdeme do kušák. To je dobrý. Hele, pes. Z toho budu jíst nezlenou možná. Stejně je to. Trvá se do mýho? Ne, furt ne. Cože, a já na ně nedostřelím. Takže počkej. Je blbý, jak mají fakt všichni štít. Cože? Ty tam dostřelíš. Jsem někoho jinýho. Jo, pěkně, confidence me.
můžeme pokračovat Vězení zmrzliny, protože to je jako film. Ať se pěkně přiblížej. Náš seržant, Co mě nevěděl, že máme seržanta? Byl v minulém boji seržant, nebo ne? Jo, je to, tady, je to přece jenom jiný. V minulém boji jsme měli na naší straně někoho Sir Herman. Neměl minule Sir Herman na hlavě labuť? Měl, že jo? Je to trošičku jinak vygenerovaný. Ale jinak ta bitva jako taková vypadá hodně podobně. Naštve mě to, tyjo. Hodina života v pytli. Jdu dopředu. Tak, ten ještě pořád může čekat. No, jak mě pojďte udělat živej štít. A pak prosekám. Tady billmanové jsou problém. Všichni mají zbraně na ničení, ničení zbrojí. Čekáme. Smrtvé. Jsme confident, to je dobrý. Opla, Sir Heidrich. Jak se jmenuje? Hilderich? Tak, tak. Má v té minulý boji, tady má jenom 150 zbroje, v tom minulý měl šupinovou. Nuda. Hele, čekaj, nějaký další, sakra. Čekaj, tak tohle ten má tu šupinovou. Sir Burkhard, kurník, tyjo, tady je nějak hodně těch lidí. Jo, tak tohle teď už si nestěžu. Takovýhle týpka jsme měli minule. A měl sekeru, tohle ten má co? Proč to nebudu zmáčknout? Jo, taky má sekeru, ale tak to vypadá stejně. Střílem. Je začátek kola? Ne, je konec kola, nevím kolik má ještě střel, má jednu střel. Takže do koho můžu? Třeba do Arblaster. Pěkně. Já tak začíná nový kolo, takže jedem s jmem Arblastery. Pěkně, ještě jeden, někde tadyhle nahoře, tam nedostřelím, sem nedostřelím. Tak ho zvládnu. Tohle týpka 15% nebo psa, pes je mi úplně jedno. Tebe zvládnu 24. Pěkně zraněný. Můžeš píchnout, můžeš. Ty bláho, skoro zabil. To je fakt mocný tato věc. Tenhle ten ještě počká, protože oni se podle mě naskládají trošku blíž ke mně. A já potom dokážu rýpnout víc. Pro mě to vidím tady, tenhle ten má AOEčko. Ne, počká, to je ještě konec, je to sakra, to je konec kola. To není na nový kola. Tak ty můžeš dopředu, můžeš dopředu, kašlu na to. Mě najdou blíž. Jsi ještě někdo s lukem? Takže moji lukostřelci můžou na něj. Pěkně. Pěkně. Hustě! Ty si počkej. Ty bláho, tolik těch střelců mají. Ty si taky počkej. Ty naopak střílej. Vy už nebudete hrát. To je jedno. Crashed windpipe máš, jo? Ukaž, co má.
Crash Windpipe, jo. Šlo poznat. Tak, tebe propíchnu. Počkám, až přijdou blíž a potom propíchnu další. Ha! Rada se sítí. Cože? Ty bych taky neměl používat moje legendární oštěpy. Ty počkej, až se přiblíží lidi. Ty taky. Ty můžeš střílet. Takže, střele ho. Ty nestřele ho. Ty bláho. To jsou takový snajpři? Tenhle páč to nedá asi. Tenhle mercenary vypadá, že má nějaký legendární předměty. Jen pojďte ke mně. Tady je to blbý, to tady je choke point. A tohle ten má výškovou výhodu. No, tohle přesně potřebu. Ještě chci, abyste přišli, aby tenhle ten přišel sem a myslím si, že dokážu rýpnout. Ale slušně. To je taky dobrý podle mě. No právě, jo, tenhle choke point. Nic moc. A teď začíná být chaos, teď jsou smíchaný naši lidi, i naši pomocníci, i protivníci, všichni tam jsou uprostřed. Pěkně se trefil do hlavy, tady nahoře je problém. Tady dole je taky problém. Aha. Co je tohle ty znáky osira? Ucejnare. Vidím, jak tam s tím rýpem bude. To není můj. Tyhle píky nepoužívám. To je hezký štít. Tak, otázka. Takhle můžu rýpu, to je jediná možnost. Nikoho jsem nezabil. Ty, týpek s obou ručákem. Pepa. Ty můžeš jít sem. Mám takový pocit, že tam neprojdu. Právě. Ty můžeš píchnout ještě jednou. Hrozně mocnej tenhle ten bodec. Píchám na něj. Do hlavy skoro zabit. Ty můžeš na ní, já můžu seknout hlavu, pojď. No, ještě jedno. Hahaha. A ještě tebe. Skoro jsem tebe. Ty. Ty jo, tady je to nepříjemný, tady ty tři najti ze spodu. Sakra. Se bojím, tam nepolezu. Zničit ho. Než se můžeš. To jsem chtěl omráčit, to se nepovedlo, tady není nikdo. Kurník, musím nahoru já. Takže střelba. Prohra. Bych fakt chtěl nejradši sem. Neprošlo to. To byl risk, věděl jsem o tom. Tady jsem věděl, že jsem zvolil kontrolu. Zcela výjimečně. Super. Vidím nějaký učišníky? Nevidím, ty už asi pošli. Ty se pořád bojíš? Ty. Pořád dobrý. To je tak strašně mocná zbraň. Yeah. Je mrtvý, to je super. Takže by to nebylo jeho. Nikoho dalšího.
Takže tam tím čeké. Řekl bych, že protivní, teda moji spoluhráči, soustředí příliš mnoho síly nahoře. Co to bylo? Jo, to je ten zatroub, jo. Ten má taky slušnou helmu, tak 210. Nevím, jestli jsme vůbec o někoho přišli od začátku. Pojď mu do hlavy. To nestačí. Nahoře to je dobrý, ale dole zbývají ty knighti. To je někdo můj. Když sem a můžeš ho mráčit. Tak. Ten nemá šanci. Obklíčený. Navíc, když je panáček obklíčený, tak pokud nemá perk underdog, tak má... je tohle ten omráčený? Proč to nefunguje tohle tlačítko teďko? Alt. Není omráčený. Nebudeme mráčit, budeme útočit. Já jsem mráčit. Pokud nemá underdog, tak protivníci, ty co ho mají obklíčenýho, mají hrozivý bonus na trefu. Něco jako 5% nebo 10% za každého obklíčenýho. Hele, tyjo, dobře to je jednoho mráče. Týpek s cepem už se nebojí. Bohužel. Ty už nemůžeš píchnout. Já se... posunu sem. Týpek se sekerou taky nemůže dělat nic pořádně. Co nahoře už... 1, 2, 3, tam se to nějak vyřešej. Pojdou. Můj Grim Reaper nemůže do nikoho zaútočit. Když půjdeš sem, tak můžeš i na něj. Kamarád Arbalast. No. Když půjdu sem, tak můžu píchnout například do Standardbearera a to můžu zabít. Proto... Ho. To je nejsilnější zbraň, co jsem kdy viděl. Jaký to má čísla, sakra? 77 až 103, co má obou ručák? Tohle to má větší prostě. A má to 3500 čísla. Zatímco tohle to má 41100. To je to prakticky stejný, jako já bych řekl, že obou ručák je možná i lepší. A přitom tohle to je, se mi takovým způsobem osvědčuje. Se totiž mnohem častěji dostane do boje. Jak to má útok na dvě vzdálenosti? Tak, to bez nič. No tak, ještě navíc má ripost. Což jsem ani nevěděl. Může po štítu. Tak, co ty? Ty prakticky nic. Když půjdeš sem, tak nejistě nedošáhneš. Takže jdeme z Bysvě dolů. To je můj, co? Eberhard the Butcher. Zrada. Ula Sadari. Nebo tak, ne? Takže můj lukostřelec, ten už dlouho nestříl. Můžu po něm. Protože po nikom jiném nemůžu, že? Všichni ostatní jsou nějakým způsobem negativně krytý. Sakra, kušař umřel. Tyhle ty zdrhaj. Paráda. Ho přes hlavu. Pojď na něj. Ho přes hlavu.
prostě. Má nějaký dobrý štít. Což já potřebuji? Já potřebuji legendární štít, co? A tohle to asi nebude legendární štít. Vypadá celkem dost normálně. Pěkně. Tak, pojď ho obklíčit. Psa asi nechcem, protože by tam jenom udělali borda. Teďko to vypadá strašně dobře. Řekl bych, že vůbec nikdo z mých není ani trošku ohrožený. Chtít helmy z těch spodních. Ty helmy ani nepotřebuji, že? Ta šupinová zbroj, ta se mi možná někomu vepředu bude hodit. Někdo vepředu možná má něco horšího. Ale je tak, prostě tohle to jsou věci jenom tak pro legraci. Že ty ho zabij. Tak ho zabil, tebe obklič. Super, ty ho tam musí mega obklíčený. Ten to nedá. Tohle ten to nedá. Cože, začíná zdrhat. Rytíři, zrada. Ale ani se za nima nedá poslat pes pořádně, protože když ten pes dohoní, tak oni ho totálně rozšmelcujou. Sakra. Co ty? Ty ani nemůžeš poslat psa. Sakra. Půjde po něm teďka. Jo, tak to si útek na fa... Jo, takhle to byl náš. Já jsem si říkal, že to byl protivníka, že útek takhle do našeho středu. To je strašně nefér. Jako fakt, jestli to dopadne takhle? Tebe jsem schopný chytit, tebe ne. Ježíš, doprčit sakra. Ještě tenhle ten tady opruzuje. Dobrý, už neopruzuje. Psa pod někam jdou. To je strašně nefér, tyjo, minule, když jsem to hrál, tak se mi to tak se mi je podařilo totálně zničit. Jakože i ty rytíře. Tak tohle jsem schopný chytit, jo, to by bylo nejlepší. Střelec. Jsou 1, 2, 3 a tenhle ten, který nehrá. Chyť tohodle, proč se pohybujete o jedno políčko? Plátovou zbroj. Kurník. Kurník. A tady ten pes teoreticky může dohnat. Kolik mám psů ještě? Jeden pes, druhý pes. Šance tam je, že je všechny doženu. Nejspíš přijdu nějaký psy, ale to za ty helmy stojí. Pojďte dolů. Nikdo nemá psa. Co já vám dám? Ježiš, jak to, že ty psi mají tak málo pohybu? Takže, to jsme schopni chytit, jo. Ale tohle to je ten nejlepší. Sir Burkhard. Myslím si, že...
se obávám, že vás nechytnu, ne? Což je právě ta nefér změna proti minule. Čekaj, jsem schopný projít, nejsem, co? Musíme projít tudy? Teoreticky by to mohlo jít. Všichni musí sledovat ty psy, jestli někdo nemá. Ten nemá psy. Spojit to tady na mě nebleka, jdou. 28? Umřel nám vůbec někdo za tu bitvu? No. Tak pojď do hlavy. Tu zbroj, když chce. Pojď dolů. Nevím, jestli jsem někdy z bitvy získal plátovou zbroj nebo plnou helmu. Možná jednu plnou helmu z posledního takového megaboje. A jde po mně. Nebo byl swordem. S tím se bohužel musím rozloučit. Je šupinová zbroj, a tak šupinová zbroj je jedno. Tohle je důležitý, tady je plná helma, tady je plátová zbroj. Musím se s tím smířit. Ještě by to chtěl upíchat. Už nestihneš ani vyměnit zbraň. Hele. Hlavně mu nic nepoškodí. Jsou klíčený, jenom jeden je můj, dva jsou protivníci, to znamená, že protivníci mu půjdu po zbroji a jenom já budu dělat rozumné věci. Puncture. Ne, to není majitel legendární, je to majitel legendární díky, ne? Legendární díku má týpek s legendárním flailem, který je někde, ani nevím kde. Sem. Já tady. Já tam ten šutek. No. Nic nedělejte. Vás nezničte mu tu plátovou zbroj do prčic sakra, proč tam na něj jde tím válečným kladivem? Co mu trefí do hlavy na válečným kladivem? Prostě. Začínám se bát. Tak, ty tam ještě nejseš u mě. Zbraň. Prosím, připomeňte mi na konci boje, že si má vyměnit zbraň zase. Už jsem se na nic netrefil, přemáští. Škoda, že nedopadla ta minulá. Hopla, pes. Škoda, že nedopadla ta minulá bitva. Vypovažte se mu tu plátovou zbroji zničit. Tady tu helmu dostanu. A ta helma asi je důležitější. Hlavně ty o tyhle ty prevíti s těma válečnýma sekerama. Považte si dát nějakou blbost. Potřeba bodnout. Aspoň, že to šlo do hlavy.
Ne, tyjo, prostě. Je to šlo do helmy zase. To je štítem ikra. Ten je skoro mrtvý, to je dobrý. Ne, prostě zbroj zničená. Šmaria. Ach jo. Ty moji spolubojovníci vůbec nespolupracují. Mimochodem v tom minulém boji bych získal úplně všechno. V tom, kde ta hra spadla. Nechci. Tak s obou ručákem je někde pryč. Ty body, ne, ty se jinde. Nech ho na pokoji. Tak jsme to vyhráli. Dvakrát. Dobrý, získali jsme plnou helmu, bohužel jsme nezískali tu plátovou zbroj, to se můžu podělat. Taky jsme nezískali tu sekeru. A šestý noblesword je myslím nejdražší. A nezískali jsme ani jeden oboručák? Nikdo neměl oboručák? Tady v této druhé hře nebyly ty lidi s oboručníma mečema? Zajímavý. Je tady warbow. Dost malý loot, musím říct dost. Ale víc nemůžu vzít všecko. No, tak co je bezcenný? Tohle je zcela bezcenný, velmi bezcenný, mimochodem, tohle má velkou cenu, 150 je slušná, ty seš slušnej, tebe nechci, 300. Tebe chci falšion. Se klidně, ještě jednu věc můžu vzít. To je nejdražší. Ne, třeba tohle. Nic jsem nezapomněl. Ne, leave. Vyhráli jsme na druhý pokus. Victory. Doufám, že už je to konec. Return to Steinhausen, ano. Takže, uložit. Save. Ano, ne load tentokrát. Krát save. Stream 1. Save. To byla velká bitva. Ještě na hozlu jsou 7000. Ho. A ambush trade routes, to znamená, že tebou drahý věci, což znamená mimochodem, že tebe draze prodávat. Ale pořád to nejsou dostatečně drahý ceny. Takže já dám opravovat věci. Seřadit. To ne. Ha, to určitě jo. Určitě jo. To taky. Takže tohle všechno opravujte. Budu potřebovat kolik? 52 tůl. Ale teďko půjdu do Holtzschlagu, nebo jak jsme do takového horního města. Co pak mi řeknete? Drive of Brigands, to nechci. Ty. To je petrol, to je mi jedno. Leave. Tak, a já teďko budu chtít do Holtzmarku. First Holtzmark Company. Jo, počkat, nejdou oni se mnou? Nejdou. Ale teďko to celý projdu, prodám všechno, co jsem získal. Darwolfové. Tím dnešní díl skončím. V příštím dílu zase půjdem obcházet hospody a budem se koukat, jestli tam nejsou nějaký famed věci. Hlavně ten štít musím získat někde. Yeah.
Vezmeme to přes holšlák, tak vezmeme to ještě přes holšlák. Nevezmeme to přes holšlák, protože nemůžu kupovat dřevo. Vezmeme holcmarku. Co to bylo tam? Herbalista. To se nemáš tebou a bude levný léčení. Tak, jsem tady. Všechno je tohle. A jsou tady ambush tradera už pořád, znamenitě. Nic legendárního. Nejsem zraněný. Tady možná něco bude, co tady. Tady Hunter. Jako... Já si teoreticky můžu vyměnit Huntera. Já se možná koupím. Se asi koupím. Za toho mýho Bowyera, který má podle mě třeba 70 schopnost střelby. Já si ho koupím. A uvidíme, tam to necháme příště. A podíváme se jenom, co tady je, a potom budeme prodávat věci. Escort karaván. Jo, to je tam nahoře, kde se dají koupit strašně drahé věci. To uděláme, samozřejmě, že to uděláme ještě v tomhle dílu. Já mám rád se loučit s legendárníma věcma. Deliver cargo, to nechci. Brigandy, to taky nechci. Takže nejdřív všechno prodám. To 310 se prodává. Za 50 tyhle ty vlčí kůže. Tyjo, tady musí být hodně zoufalý. Knížka, která má svou 600 práv za 1000. What? Tady ten expertní luk, ten si nechám. Tohle prodám všechno. Jedno tohle nechám. Tohle prodám. A mám tolik noblesvardů. Jeden sekáček si nechám. Tohle si nechám jedno. Tohle prodám. Tohle prodám všechny. Tohle prodám. Si nechám třeba dvě plnou helmu. To jsou ještě 15, 210. Ale to se opravuje, to je bordel. To prodám. To můžu prodat. 39 tisíc. To je velmi dobrý. Právě tohle. Jedno tohle. Tak. Podívám se, co mi řeknou v taverně a potom stejně vezmu ten quest. Schválně. Brigand, to mě nezajímá. Cože? To též, jo? Daughter went missing, to mě nezajímá. Vendl, dog. Sam to mě nezajímá, to je všechno. Takže bereme... Escort, karaván, accept, ano. To je tohleto město. Já doufám, že mě tady nepřepadnou zleva, což se ještě může stát teda. Vykoholmáci. Brigandi v pohodě. Protože tady mají i armorera, i zbraně. Mimochodem tam můžu získat ten štít, který by mi splnil ten můj ambition. Super, tak ukáž. Co mě zajímá? Tohle mě zajímá nejvíc, takže na to si nechám naposledy. Ty? Nemáš ani legendární zbraň? Cože? To je úplně na něco za supply. Musím všechno na marketplaceu. Nářadí levný, to je pravda. Pes dobrý, ptáka nechci. Zla mám dost, koupím levný. Stačí. Střelivo. To není střelivo. Střelivo není moc. Nemáš slístovku, že? Heh, to bylo smutný. To bylo úplně o ničem. Tak co mi řekl v hospodě? Nic. Trader can buy, claim dead people. Fancy merchant Hager Moss. Ne. Taky nic. Dobrý. Dajte se, tak to je všechno. Teďko se s vámi rozloučím.
Byl to kvůli dvojitý bitvě dlouhý díl. A uvidíme se příště. Tak čau.